Brácho, můžete toho nechat? To úplně odporný, co děláte. Fuj. Ty tomu nerozumíš, bráško. Tomu se říká láska. Byť lásko. A čemu to je ta láska? Čemu je láska? No přeci. Milovat se. Jo, milovat se přeci. Méďo, naše láska nemá chybu, viď? Ne, nemá chybu, lásko. Hej, baby, běž umít nádobí, prosím tě. Ty mě nemiluješ! Ty bys mě milovat, tak to umíš! Jdu do práce, jo? Nechod do práce, no mě nemiluje! Kdybych nechodil do práce, tak co bude jíst, vole?